Takže nazdar lidi, vítám vás u svého dalšího videa, je to opět Vovka a tentokrát už jsem zpátky, mám, kdo jste si všimli, za prvý novej uj, za druhý jsem se trošku nalevl při tom dropování těch klotů, a to teda vodost, myslím, že jsem byl 26 nebo 27 a teď mi chybí tak dvě monstra nebo nějak tak a budu mít 29, takže v tomhle díle bych chtěl odevzdat teda nějaký quest, půjdu tam nahoru, protože to je docela blízko. A potom bych mohl zkusit dunk, protože a jelikož na 29 by mi to možná mohlo hodit další. Teď mi to hodilo Scarlet Monastery novej, před, nebo v tomhle levelu ve 28, takže třeba na 29 mi to taky něco hodí. Jinak, dal jsem si glipy už konečně. Nejdřív jsem si chtěl dát Demon Hunting, to je glip, že když ho aktivujete, tak máte na vás snížený damage, jak magický, tak fyzický, můžete používat démonské ability, jako je ten skok, aniž byste se museli přeměňovat do démona, protože jste z části démon, máte křídla. Pak můžete používat něco jako Touch of Chaos, akorát to máte na 3 charge a postupně se vám to dobíjí, má to docela rychlý jakože dobíjení, ale ne zase tak rychlý, abyste to mohli spamovat pořád. Jinak můžete používat ten meteorit, ten černý Shadow Flame, který nemůžete používat v Metamorphosis v té formě, takže to je další výhoda. Ale velká nevýhoda je to, že to je spíš do PvPček, jelikož vám to zvyšuje treat o 600%, takže to využijete maximálně, když si solujete nějaký miniony. Protože jinak, kdybyste to používali v dungu, tak budete přebírat nehorázně agro. Já když jsem chodil s Voidwalkerem, tak jsem tomu Voidwalkerovi vždycky přebral agro a šli všichni do mě, takže to bylo trošku horší, ale zase máte snížený damage na vás. No. Teď tam tady něco dědula kecua, i když to stejně není slyšet. Tak jsem si místo toho vybral Demon Training, to je, že na každýho peta vám to zvýší nějaký jakože staty nebo něco takového, takže třeba u Impa máte zvýšený cast, nebo jakoby snížený cooldown, nebo kástění o 50%, takže místo třeba 3 sekund to kástí 1,5 sekundu a takhle. A má to 3 ty, že vykástí rovnou 3 bolty, jako hned za sebou, takže to je docela dobrý, když máte impa, což se hodí docela do dungu, což dává docela rychle a velký damage. Na sukubu tam máte, že když dáte seduction na někoho, na nějakého humanoida, tak to z něj odstraní dot efekty, aby se mu to nezrušilo. U Voidwalkera mu to zvýší 10% armory, u Fellhuntera, když použije ten Devour Magic, tak to vyhýluje vás, a když máte Felguarda, tak mu to zvýší HP o 20%. A pak jsem si dal Glip of Falling Meteor, protože a jelikož když někde skáču z nějaké vyšší výšky a použiju tohle, tak mě to nemůže zabít. Jinak chtěl jsem ještě zkusit tenhle glip, chvilku jsem ho měl, ale je to úplně napad, protože ty moby musím zabít já, aby mi to dalo ty HPčka, takže jsem se rozhodl, že si dám zatím Demon Training a až budu chodit PvPčka, tak si dám asi Demon Hunting. Asi jo. A nebo si to nechám a dám si místo toho něco ještě k tomu. Pak určitě si dám tady Imps Farm. Teď jdu určitě blbě. No, jinak ještě nemám level, tak se tady musím něco zabít, ale něco, co není šedivý, aby mi to dalo XP. Nebo zkusím odevzat ten quest, my by měl dát už level. Oh, jo. Ten Imps Farm to je, že automaticky castíte impíky, který máte normálně z pasivky na 32. Sice vám to na chvilku sníží, nebo jako vyruší tu pasivku, takže nemůžete pak summonovat ty impy normálně, ale rovno to vykástí 4. Což je dobrý. Nebo co bych si mohl dát, tak bylo... co to bylo? Ještě tady něco myslím, že bylo. Bože mi ne. To bylo asi všechno v těch klipech. Jo, jasně. Jo, ok. Tak to odevzdáme. Budeme mít level, doufám, a zkusíme hodit teda dunk. No, určitě level. Ježíš, má další cinematik.
Jinak ten nový UI, co mám, tak ten se mi líbí teda o dost víc, než ten, co jsem měl předtím, protože jako je menší, máte pak víc místa na obrazovce, takže vám to tam už nelítá, sice to je malinký, takže jakože na to je blbě vidět, ale tak přežít se to dá, aspoň to vypadá dobře. Paráda. Co já s tím? Já to skipovat ale nechci, protože se mi občas stane, že když skipnu nějakou tu, tak nemůžu pak dělat quest, protože se mi to jakoby nepřijme, že to nevím. Takže si to nechám, i když teď stejně budu chodit asi dungy, protože se potřebuju vylevlit. Jelikož jsem si trénoval tailoring a jak si potřebuju silkloty už, protože těch vůlklotů jsem potřeboval fakt málo, nějakých 135 jenom. A jsem za těma vůlklotama, takže ty, co jsem si pak nadropoval, těch nějakých 5 staků, tak jsem je dal na prodávání, protože jeden stak se prodává okolo 30 goldů, což je dobrý. A ještě jsem tam dával line cloty, který stojí nějakých 5 plus minus, nebo 7, dejme tomu, podle toho, jak se to vykupuje, no. Takže to, a silkloty budu dropovat, ale ty padají až na větších levelech, ty padají někdy až na nejlíp na 38, nebo nějak tak, okolo 40. Což mě docela štve, že ty vůlkloty a to jsou docela daleko od sebe vzdálený. Za na party. Jinak mám vyskylovaný trošku i enchanting, nikdo se určitě všimnul, že moje hůlka už nesvítí červeně, ale bílé. To je, že mám, ej, teď mám trknout do mikrofonu, že mám zvýšený impact damage o 2. Takže mi to je sice k prdu, ale aspoň to svítí a není to tak obyčejný. Super, takže máme zničit, jo. To se mi fakt teď dělat jako, že nechce, když mám to. Jinak nedává mi to nějaký nový spell, měl by mi to dát nějaký nový spell. Tak asi prej ne, mělo by mi to dát jeden spell, ale už si nepamatuju přesně jaký. To je špatný, to je špatný. Takže by to bylo tohle, suffering. To bylo stále. Má, teda, Void Valkor už má tenhle Shadow Shield, ten je dobrý, ale zase problém je, že čím víc do něj hitujou, tak se mu to snižuje a pak už je to ničemu. Ale zase dá dělat, no. Každopádně mi to nový dunk neudělal, tak se zkusíme zajít do ní. Paráda, hned mi ho to hodilo. Takže já si vyvolávám Impíka, když pak tě máme tady. Takže Sukuba, to je spíš na PvPčka. Jo, Felhuntera už můžeme vykástit, nebo vysumunovat. Takže tak. Ale jelikož já do dungu radši používám Impa, protože ten je na dálku, takže se nemůže stát, že vám vběhne někam mezi hordu minionů. A pak to, tady to budu muset dát pryč taky tenhle addon, protože tohle to mě nehorázně sere. Takže v dalším videu už to asi neuvidíte, protože já teď vidím úplně, nebo spíš nevidím APčka jenom tady dole, jak má, jak kástím. Jak vidíte, takhle kástí ten imp, sice má trošku větší prodlevu mezi útokama, ale vykástí rovnou 3 na 1, což je dobrý. A doufám, že ten imp to tady nenaláká. Ale už jim, jo, on je u mě na tom. Ale mám tady dalšího Demon Huntera. Ježíš, co to melu! Jakýho Demon Huntera, ty vole, nejsme v Diablu, Warlocka. A má taky impíka, no jo, je chytrej. Jo, paráda, takže já to mám tady ten. OK.
Já bych řekl, že ten imp je dobrý, protože dává ty firebolty docela rychle a dá hlavně tři za sebou, takže to dá docela solidní damage. Takže já bych řekl, že tohle ten glip se mi vyplatil, protože bere za 140 a když vygástí tři najednou, to máte docela velký damage. Po chvilce má další, takže máte jakože fakt extrémně rychle. Což je dobrý, dobrý a dobrý. Jinak tenhle ten uj, co mám, tak s ním součást tyhle ty fondy na to písmo a mně se to nehorázně líbí. Prostě je to takový pěkný item. Jinak náš Warlock není Demonology, ale Destro. Takže tak. A hlavně u toho UJ se mi líbí tady to nahoře, ale jakož jsem ještě nebyl v danku, tak nevím, ne, jsem neviděl, jak to teda bude. Takže já budu muset dát pryč tenhle addon, protože stejně už potřebovat nebudu. Hlavně ono, tady je pak těch víc lidí, tak to je špatný, no. A mně se tady to jakože líbí víc, je to větší, hlavně tady máte taky sebe, takže na tomhle jednom UJ, v kterém je součást ještě nějaký další addony, aby to bylo rovnou přehledný, tak bych řekl, že to je dostačující a maximálně využitelný na tom lovku. Není to přehnaný, je to pěkný a prostě se mi to líbí. Jinak tady to je Gnomeregan, máte to napsaný i vpravo nahoře, ale kdyby náhodou někdo nevěděl, tak to tu říkám. Takže to je mě, že nemám žádný plošný spell kromě Hellfireu. To má Destro Lock výhodu, který s náma už není. Že má výhodu v tom plošňáku, no. Ještě, ale já nemám zase tak dobrý heal, já mám jenom dva, takže já to moc neudymížu. Nechápu, proč nám líbili, ale OK. Budeme tady o 300% deal. Vypadá kloty, ne? Tohle Varior ale bere dost, jo. Teď jsem viděl 988 kritik. Což je jakože dobrý, až dobrý. Ne, no, takže to je tank. Měl by to být tank, že jo? To pořádně nevidím přes ten retardovaný. No, ten můj Hellfire bere fakt úplný hovno. Hele, už se nám připojil další dva. Ráda, druhý to je ten. Dobrý. Tak doufám, že to s náma dojdou, protože čím víc lidí, tak tím víc mě to baví. Jinak co to kurva je, to je Water Elemental? Jak vypadá úplně jinak, má nějakýho buffnutýho, ne? To vůbec nelíbí. Ale hovno, to jsem nechtěl, jasně vedle. Ještě se dám pryč addon tady na ty dotky a tohle, protože ty vidím tady. A překáže mi to pak, no. Workshopky. To co je? Dáme disenchant. Jako vážně? Paráda. Skočil úplně blbě. A ten skok musím dávat vždycky, až když padám, protože jinak to přeletím vždycky. To pak na prd.
Impa mám tady, tak to je v pohodě. No, paráda, jsou kluci. Jak vidíte, tak všechno potřebné mám na mapě, teda na tom na obrazovce, hlavně uprostřed, abych viděl třeba HPčka. Když kliknu na sebe, tak to je víc jakože vidět, tady máte ještě tohle. Tady máte nějaký staty o tom, jak je level, jak se jmenuje, HPčka a to. A hlavně když dáváte dotky, tak tady je taky vidět všechno pohromadě. Takže já bych řekl, že dobrý. To, že já mají damage, no. No, tak co se dá dělat proti full herlumu, že? Dál se mi nějak nelíbí. Nebo že by ho změnili, ale já jsem viděl nedávno i normálního momentálně. Tak. Dodal greed. Dívej, šamane, když ti tak pardu, no víš, ledry, on může. A na co to byly vůbec ledery na Intox, to mě, jo, tak to pak jo. Se je pak může vzít, i když je nechtěl. No. Já jdu za nima, protože já absolutně nevím, kam jdou. Já už se tady nevyznám, já jsem ten Novaregan, šel naposledy na botulku. To byl trošku jakože asi... Přišli jsme určitě jinýma cestama. Bere ten vár a pak ten mage. U toho vára to mi jakože nepřekvapuje, protože ten má instantní damage prakticky těma těma. Nemusí nic kásit půl hodiny. Takže kásím jeden bolt, tak už jsou mrtvý. A jsou hodný, že mi nechávají self-cloty. Z toho si vážím. Sakra. Jinak jak jsem dropoval ty vůlkloty, tak tam mi napadaly nějaký silkkloty, ale na těch malých levelech to padá jakože fakt málo. Největší šance je okolo ty 40, no tam to padá docela často, hlavně vám padají i ty mage wave kloty. Nebo rune wave kloty, si teď nepamatuju, který jsou dřív. Kam jdem? Počkejte, že už je to hodně. What the fuck? Kam jdou? OK. Magu, veď, já si to tady jakože nepamatuji. Tady to jsme byli už. Hmm.
To už je? To fakt? Kde to jsme? Že druhý to trošku tankuje. Už já mám toho ale moc nevytáhnout. Mám ten Soulstone, ty vole. Teď já 10 minut zároveň můžu použít, takže se snaž neumřít. Tady bych mi docela hodil zrovna ten Demon Hunting, se to jmenuje. Ne, Demon Training, jo. Takže bych to mohl aspoň trošku tankovat, hlavně by šli po mně. A já si očividně vydržím víc jak ten druhý. Tak kam jdeme, ty vole? Musíme tady, jediná cesta jakože ven není. A trošku rychlejší kástění, hoch. Jsi hodil ten na rychlý kástění? Tady by měly být ty bombičky. Který nemám rád. Jdeme. Okay, to má. Motor elementála, jakož je takový nahoru. Má ještě vylepšený, ale to spadne divím. Aha, tak to je tohle ten glip. Unbound. Nevím, jestli to má nějaký výhody oproti tomu normálnímu, ale vypadá dobře. Že berou za 191 zlo sviněny. Se nedivím, že umřel. Skoro. Fu. Má tu helmu za eura. Že mám z části ty štíty, ty jinak by mi asi trošku napět nečočkoval.
No, zas tak jako silnější to nedává, ale na tyhle ty situace se to aspoň trošku hodí, že vám to pomůže. Ale už se nám připojili další. Monk a Warrior. Máme tanka zase. Doufám, že to ty to nebudou to trhnit. Mám agro a jsem zarutovaný. To mi fakt něco udělá. Ještě nadal. Se rychle nabít trošku Demon Fury na bose. A tady je ta mina. Boukne dva boj. A boom. Takže bouknu tam. 27 000 HP, to jde. Jo, jinak, zapomněl jsem se vyjádřit k tomu, tu elitku, jak jsme se o ní bavili, že budu muset asi si na ní najít grupu, nebo že ji zkusím sám. Tak jsem ji zkusil sám a normálně jsem ji zabil. Nebylo to zase tak těžké, jak jsem čekal. Ona dávala úplný 0-0 damage, ale problém byl v tom, že ona vyhazovala a docela dost do velké vejšky, takže mi to ubralo třeba půlku HP, ale to mě vyhodila jenom jednou. Protože pak, vždycky když mi zabila Voidwalkera, tak jsem jí dal Fear. Vykástil jsem si ho znova, instantně, protože jsem Demonology, že jo, Warlock, takže jsem si počkal na Demon formu a dal jsem si instant. A takhle jsem to dělal do kolečka, dokud jsem ji nezavil, tu elitku. Jako bylo to dobrý, nebylo to tak těžký, ale jako čekal jsem po toho líc. Hetka, paráda, to mi fakt pomůže, když mám minu. Čekej, to jsem nechtěl. Enchant. Uni, ty dá disengage. Vypadni! Ty dildoní! Ty vole. To si mě dělá asi prdel. Disenchant. Tak. Máme healera. Máme healera. Jo. To by ho mělo najít docela rychle. 28 minut, tak dáme ještě jeden. O, oh, Scarlet Monastery, tak to je v pohodě. Budou dva dungy v jednom. To nebude taková nuda proti tomu předešlému expení. Já už mám nek, tak to je dobrý. Přijme to ten dimič? Určitě ten, co není zrovna s náma. Parchant. Tohle má docela pěknou hůlku, co to je za hůlku? Dubci. Aha. Už je úplně dlouho. Ale dává stamku, to by se mi udělal. Ježišmarja, co to je za volat? Dělej, já chci ještě jeden dunk. Takže nám to nehodí, no. Paráda, Scarlet. Mě to level nehodilo. Healere! Ty tady seš určitě, tak to vám. No. Paráda. Takže druhý kolo. Ten dunk si docela pamatuju. Jasně, jdi tam vole s majdžem. Počkám. Ty vole, tak tomu tankovi dobře berou. Nemá ten pes být přivázený? Thank you.
to agresivní. A po něm nepůjdu, třeba po něm nepůjdu. No magro. Od koho? Ještě to není úplně. Počkejte, já si chci vzít taky. No to si ze ní děláte prdel, já nemám štít. Fuck it. Já se skoro tady. To se nepomůže, co když budu stát takhle za ním. Ty vole, co tady vůbec děláme? Jak to chtějí zabít? To trošku magoři, ne? Proč tam vůbec šli? Trošku no logic, ale OK. Počka, počka, teď je stup. O, tady. To jsem trošku jako nechápal, proč tam šli k ním. Ani tohle mage je trošku trotl. Vypadá se tím, že to je troll. Toho asi nedám, ale hoši, to je. Jak chceš, oni mají kvěsta, já ne. Tady po mně. Co mi nelíbí. Trošku snížíme damage. Vše po něm po ajzlovi. Skoro. Sviňák jeden. Ani mě nic nepadlo. Neber si okolo ty svině, ty potřebuju já. Fuck what. Už se nepamatuju, čemu se používá tohle. Já myslím, že na ty čokly, aby po nás nešly. Já. Já jsem si tady nezapadl. Au, proč jde po mně svině jedna? Není fér. Aha, ok. Umizel. Jako David Copperfield? Damage.
Jivuj ty dva tanky. Docela hardcore, no tady očividně nemá nikdo headlumy. Taky to je znát. Jak to, že neumřeš? Že umřeš? Umřeš. Asi tě neměli rádi, huchu. Úplně, že ty psi nám trošku pomáhají. Ty pindo, olifár na mě. Tadla. Se trošku jdeme. Ne, ale 30. Ano, a Razorfen Crown a Maraudon. Můžeme do války. To je dobrý vidět. To je dobrá věc. Takový spám trošku. Žiju to ještě. Vedla, vedla a vedla. Jak máme teror. Teď by někde měl vejít. Howl of Terror. Pak ho máme. Tady. Pět na... pěti lidem to dává fír. No, že bych nestál být váma. Tak to není pro mě. A nebo zase odu dál. Jo, těsně vedle. Skoro jsem tam skočil. Třicet dvě minut, tak to ještě chvilku bude. Magro. A absorbuju to, tak po mně.
tam, což říká, že mi někde to lezne. Hej, proč po mně házíš ty vole? Bez ty. Trošku nelogický. Kejni pro mě. Okej. Trošku víc peněz. Běží za tebou. Ty vole, tak tu si věříš tam. Trošku pomůžeme. Demo ze mě. Sice beru úplný hovno, ale... Počkej, já chci to další. Tak. Hej. Mám stát vevnitř nebo vně. Scarlet Protection, očividně, je to úplně jedno. Co kozy? Do něj. To. A je po něm. Teď můžeme jít do něj. Aj, tam to je pěkný hajzl. Utíkaj, utíkaj, utíkaj. Fuj. Jistota, jistota. Jsi mrtvej ty grázle. Paráda. Chci klíč, dej mi klíč. Tady z toho vždycky padá dobrá hůlka. Aha. Tak, tak. Další báglíček bychom mohli dostat. Tak ne. Teď mám quest paráda. To jsem quest, který teď nemůžu udělat. Papa. 45 minut na dva rangy, to je docela dobrý. Ale už to vím, že jsem neudělal ty questy, no, tak se jsem si je nevzdal. Karek se vkrsejí, ale já typuju, že nějaký to je level vůbec, ten Scarlet Mastery. Do 38, tak to typuju, že aspoň ještě jeden půjdem, protože maximálně si to zakliknu, aby jsem šel jenom ten a udělal si ty questy. Ale na tom co šance je, až udělám 31, tak budou pryč tam ty větší šance. Ale docela se těším na Maraudon, to mě docela bavil, jinak to pak tady mám. Jo, nový talenty. Tady jsem říkal, že se vezmu ten Shadow Fury.
Počkej, tohle bude lepší. Je to dobrý, jinak počkej, vypadá to. OK, dá se fíra. Takže pak máme ten nový spel. Jsem slepý, takže mi to kukure trvá. Asi další kukure trvá tady. Takhle to vypadá. Dává to plošně stun na 3 sekundy. Tak to je dobrý. Já mi řekl, že jsme připraveni na další dánk, ale to už asi tady ne. Jinak na 32 už se těším na ty impíky malinký. Dávají docela dobrý damage, sice vydrží jenom chvilku. Nějakých 12 útoků nebo kolik, už ani nevím, kolik jich tam bylo. Tak 10. A nějak vám to generuje Demonic Fury, když útočí a měli by dávat podobný damage jako normální imp, možná o trošku menší. Ale každých 20 sekund můžu jednoho, no předtím to bylo, že máte prostě šanci, že jich můžete mít u sebe hned, děkuji, kolik chcete, nebo prostě kolik vykástíte. Co se dá dělat, mám nějaký quest. Jo, uvidíme. Jenom nevím, proč si budu ty questy, když stejně dělat nebudu. Protože jsem říkal, že budu dělat ty dungy. Už je tady. Já už je tady odmítnu, už jsou stejně zelený. Warthief. Taky pryč. Je to account quest, tady to je dungeon, takže to je v pohodě, takže mám všechno OK. Takže jsem rád, že jste se na tohleto video z Vovka podívali, doufám, že vám nevadí, že jsem šel dva dungy, ale tak jako času bylo dost. Aspoň to nebylo takový nudný, byly aspoň dva, nebyl jenom jeden, jako minule, což byl Wailing Caverns. A pak nějaký 4 nebo 3 díly jenom expení, takže bych řekl, že tohle bylo docela zábavnější, nebylo to takový jako že minule. A tak to bude asi všechno, takže uvidíme se v dalším videu, doufám, že vás to bude bavit dál a zatím zdar.